jako někdo jak třeba Justin Bieber, který prostě koresponduje s tím rapem. Ten účel to splnilo, myslím si, že se to bude líbit. Popovka, no. Jako, že... takovýho popovýho beatu rytmus. Jo, jo, jak... já nevím, jestli z pohledu producentu je to kopírka nebo není. Takže dobrý den, dámy a pánové, je tu Supamob, jako vždy, opět tu máme reakci, takže ahoj. Ahoj. Hezky jsme pozdravili. Dneska tu máme reakci na interpreta, který tu ještě nebyl. Jmenuje interpretku. Interpretku, ano, abych byl přesný. Nia nafituje Rytmus. Upřímně, asi kdyby tam na featu nebyl Rytmus a nebylo to na tak jeho kanále. Tak to nevíme ani. A asi tuhle reakci ani neděláme. Každopádně tohle si všiml Kylo, vlastně tohle jeho objev. Takže, takže dneska jdeme na to reagovat. Jmenuje se to Takito. Vůbec nevím, co od toho čekat. No, vidím to poprvé, Nia. Produkce Tomi Popovič a Filip Payne. Tomi Popovič, toho si pamatuju, ten byl v Hlasu. Jako poradce, myslím, že zrovna s Rytmusem, no. Ale to je tak jedinkrát, co jsem o něm tak jako... Jakože vím, že je na, teda na slovenské scéně jako producent, ale taky neznám. No jinak asi nemá cenu to protávat, jdem se na to podívat. Kokaléro. Jako nejlepší klip podle Tylera Darna je prej Kokaléro v Česku. To je prej nejlepší, nebo teď nevím, jestli klip nebo track. Jo. Ale myslím, že klip, no. A to mi to úplně připomnělo. No, beat to má trošku takovej, mně přijde, že každý track, který má tady ten beat, který ten... Takový ten španělsko... No, ne, spíš... Léto... Spíš to má, jak se jmenuje to, Uncomfortable od Svaily, nebo Rashford. Jo, vím. Tak... French Montana. Jo, od French Montany to je, tak. Tak... Tady už měl takovej beat, vím, že jo, ego to slyšet, no, a tam to je, jakože já nevím, jestli z pohledu producentu je to kopírka nebo není, jako já, jako slyšíš to v tom, hned si to vybavíš, jako my, jako obyčejní posluchači rapu, tak prostě nevím, no, jako nevím, jestli se to dá označit, jakože to je inspirace. Asi jo, no. Nevím. No a tady asi nebude raperka, to bude asi zpěvačka normální. No, na začátku jsem si pak říkal, že jestli bude raperka, nebo jestli je to zpěvačka. Spíš asi ta zpěvačka, no. Milionár najsa v reali sumrak. Naháňa dôležitosť je dneska alright. Chytili sme sa do siete. A keď papodu má jaká ťa dona, každý druhý je fejková persona. Nefatí, že tvár pravú nepoznáš. Seba klam, honba, olaj, celý deň ona. Zamotaný, kto má viacej follow. Arogantný, maskovaný troll. Strácame ten bojen, čo je hrane na hrane. Nevieme, čo je reálne, tak ako tu kedysi bol. Nikdy by ma nenapadlo, že príde také divadlo, že budeme súdiť sa a blúdiť v blúdiskách. Jako musím říct, že toto mě docela baví. Jako, do takového popového beatu rytmus. Jo, jak že? Tam vpadne, jak tam vpadl. Jakože ta Nia klasika, dobrý, rozjela to, ale on tam fakt vpadl, tak ty vole. Počkej, ještě úplně. Ještě jednou.
Naháňa dôležitú, že dneska alright, chytili sme sa do siete. A keď babu doma je Katia Donald, každý druhý je fejková persona. Nevadí, že tvár pravú nepoznáš, seba klam, honba all like celý deň o mňa. Zamotaný, kto ma viacej volú, arogantný, maskovaný trolú. Stráco len ten bojen, čo je hrade na hrade, nevieme, čo je reál, tak ako tu kedysi bolú. Yeah. Nikdy by ma nenapadlo. Jako zahrál bych to. Ale jako až rytmus. Jako až v nějakém začátku, no, když bys to měl zahrát na akci, no. Tak ten začátek je fakt pomalej. Mm. Ale jak on teďka, toto se mi nejvíc líbí. Jako jo. Nevím, jako co hodnotit na ten níž, že takový jako klasická zpívaná. Jako taková zpěvačka, já vůbec neznám, no. Já nevím, jak moc je populární na Slovensku, ale my jsme se teda na něj dívali a popravdě jsme skoro nic nenašli. No. Jakože není, že bys zadal Darrell Rollins a to ti vyjede všechno, Wikipedie, tak u ní to vůbec nevyjelo. Takže předpokládám, že asi není takový jméno na Slovensku, ale nevím. A... Jako jo, i klip v pohodě, jako mělo to takový ten účel to splnilo, myslím si, že se to bude líbit popovka, spíš, no, taková, jako nevadilo mi to. Asi ta... A i mě to mile překvapilo normálně, ti řeknu, že jsem si myslel, že mě to nebude vůbec bavit. Upřímně. Jako ten rytmus tam je dobrý, no. Jo. Ten mě baví dost. Když to pustíme ještě jednou, toho rytmu, ty vole, my prostě... Takže jako jsme fanoušci rapu, tak jako co? Ale, že prostě mi asi nám chybí možná částečně nějaká objektivita, ale prostě, ne. Co se dá dělat? Že tvár pravu nepoznáš, seba klám, honba olaj, celý den olaj. Zamotaný, kdo má viacej volu, arogantný, maskovaný troll. Stráco len ten bojen, čo je hrade na hrade, nevieme, čo je reál. Jako jo, je to prostě summer vibe, všichni teď dělají ty summer songy, je to vidět, no. A jako je, bude summer, že jo, je summer už vlastně. Ale takže... zajímalo by mě třeba, jako kdyby tahle věc takhle popová změnila třeba v Česku, že? No kdo u nás takový? No právě, že taková jako... Kellyn. Jasně, ale to je osoba sama o sobě jako rapově popová. Ale vím si, tam je rytmus čistě... Tak to jsem, já jsem říkal, že tady chybí, no. Aby se probudil pop. Jako fakt, ale pop, jako někdo jak třeba Justin Bieber, který prostě koresponduje s tím rapem, má rapový feety, ale sám je furt popovej zpěvák. Jako furt to popstar. Kellyn je něco tak trošku takovýho, ale on přišel z toho rapu než jako z popu. Než z popu. On přešel do popu. To je naopak než Justin Bieber. Ten přišel z popu do repu a teď jde víc do repu, mně přijde, no, ale no. No, to je pravda. Ty vole, zaskočilo mi. Nevím, kdo by tady mohl být takovej popovej, ale moderní, dobrej popovej, prostě... Adam Mišík. No, právě to nevím, no, jako tady, jako jsou tady určitý pokusy, ale... Třeba to asi přijde časem. Pam Rabbit. Pam Rabbit, no. To by se mohl představit. Ale Pam Rabbit podle mě nespolupracuje s těma správnýma lidma.
S kým spolupracuje? No, Slza. Jakože ne, že špatný lidi, ale já si myslím, že prostě by bylo, jako já vím, že teďka to od nás zní, že jasně, jako jo, řeknu to prostě naplno, myslím si, že by měla víc spolupracovat s raperama. Prostě jo. Jakože, proč ne? Protože prostě by to bylo fakt cool, ona by k tomu aj sedla, ta Pam Rabbit. Jakože já si to dovedu představit. Ke Kalinovi, jenom to prostě někomu, no ale nejenom. Jasně, k Nintendovi, k všemu. No, jakože prostě myslím si, že tady se, to jsme ale říkali, to jsme se bavili s Kalinem, že prostě musí se tady teď probudit pop. Potom jak se probudil rap, tak teď prostě moderní pop. Teď to tak. Ukázal ještě Kalin, že to jde. Tak. Jo. Ale to je furt, to není furt ten rizí popstar. Jasně, je to rapper. Jo, jo, jo. No víme, jak to myslíme. Tak jo, myslím si, že jsme se tady docela vyčerpali. Doufám, že se ti reakce líbila. Dej subscribe samozřejmě, zvoneček, follow na náš Instagram, na naše Instagramy. A uvidíme se u další reakce. Zatím čau. Čau.